Týden od vyhlášení příměří přinášíme svědectví katolického faráře v Gaze, který se v minulých dnech setkal v Římě s papežem Františkem. Stovky věřících se shromáždili v Betlémě, aby oslavili památku blahoslavené sestry Miriam od Ježíše ukřižovaného, která je známá pod jménem Malá Arabka. Začátek školního roku je pro katolické školy v Izraeli spojen s těžkostmi. Stát snížil dotace institucím, které navštěvují z větší části arabské děti. Eucharistická symfonie pátra Armanda Pierucciho zazněla v Budapešti v srdci Evropy a přinesla poselství jednoty a míru. Otec Jorge Hernández má unavenou a utrápenou tvář, ale nepodléhá beznaději ani marnosti. Duchovní práce latinské farnosti svaté rodiny v Gaze krátce po uzavření příměří v pásmu Gaza odcestoval do Vatikánu, aby se setkal s papežem Františkem. Nyní se již vrátil do svaté země, aby své komunitě předal poselství od svatého otce. Papež se mě opakovaně ptal, jaká je obecně situace křesťanů v Gaze. Naslouchal tiše, klidně, starostlivě, jako by přemýšlel nad možným řešením. Papež pak naléhavě vybízel k odvaze, povzbuzoval křesťany, aby zůstali, a to s poukazem na větu Evangelia, být solí země. Být solí země je stále málo, ale jeho zapotřebí. Farář z Gazy jel do Vatikánu také proto, aby osobně poděkoval papeži Františkovi za jeho blízkost v době vyhroceného konfliktu. Osobně nám poslal e-mail, který jsme i hned přeložili do arabštiny a seznámili s ním všechny křesťany v Gaze. Ti chtěli velmi poděkovat za toto láskyplné gesto svatého otce. Che hanno ringraziato tanto questo gesto, no, delicatissimo di Papa Francesco. Poděkování patří i všem, kdo jakýmkoliv způsobem projevili svou blízkost lidem v Gaze. Velký dík všem lidem na celém světě, kteří nás provázeli, modlili se za nás, a také nemocným, kteří obětují svá utrpení za mír ve svaté zemi. Slova otce Jorgeho přibližují drama měsíc a půl trvajícího bombardování, které na vlastní kůži zažili křesťané v pásmu Gaza. Byly to těžké chvíle a velké nebezpečí, chvíle mezi životem a smrtí, kdy jsme pomáhali lidem, které to postihlo. Nezapomínejme, že byli i mrtví křesťané. I když jsme malá komunita, kde je 136 katolíků, tvoříme jednu rodinu s ostatními křesťany. Pravoslavných křesťanů je asi 1000. Vše jsme tedy prožívali, cítili a trpěli jako jedna rodina. Siamo quasi una sola famiglia. Dunque va sentito e sofferto e subito come una sola famiglia. V jednoduchosti otce Jorgeho se odráží síla těch, kdo s odvahou a vírou pracují holýma rukama každý den pro své společenství. Je ještě spousta práce před námi, kterou ani neumíme odhadnout, protože dosud nebyl čas. Byla válka, pak nám bylo dáno jet do Říma, nyní se vracím a ani nevím, odkud začít. Sto tornando, neanche io so veramente da dove incominciare. Kdo prožil válku, ví, co to znamená všechno vytvářet znovu po válce. V této chvíli musíme být všichni silní a začít znovu od začátku. Nemluvím jen o Gaze, ale o obou zúčastněných stranách konfliktu i o Izraeli. Neboť ve válce nikdo nevítězí, každý musí svým způsobem zaplatit její následky. Příměří je podle otce Hernándeze prvním krokem k míru, pouze za určitých předpokladů. My říkáme spolu se svatým otcem, mír je možný. Mír vyžaduje, žádá a potřebuje spravedlnost. Bez níž nelze hovořit o autentickém míru. V dlouhém a náročném období rekonstrukce je třeba objevit, jak požaduje i papež nejhlubší smysl přítomnosti křesťanů v zemi tolik zkoušené. Myslím, že přítomnost křesťanů na celém Blízkém východě, ve svaté zemi, v Gaze, je třeba vidět z nadpřirozeného hlediska. Pokud oddělíme tuto duchovní a teologickou dimenzi přítomnosti křesťanů od jejich snahy o uchování a ochranu svaté země, země Ježíše Krista, nic nezůstane. To je naším cílem a smyslem. Byla blahořečena 13. listopadu 1983 Janem Pavlem II. Její život se vyznačoval pokorou a zvláštními dary, z níž stále čerpají posilu křesťané ve svaté zemi.
Mnozí přišli minulé úterý na betlémský Karmel, kde žila svůj život jako řeholní sestra, aby se modlili před ostatky a ikonou malé Arabky, která je v církvi uctívána jako příklad pokoje. Sestra Miriam Bauardi je naše malá blahoslavená. Pro nás je nádherným symbolem zvláště dnes, kdy křesťané na Blízkém východě žijí uprostřed velkého násilí. Ona je blahoslavená, která také zakusila jistou formu násilí. Její život byl zázrakem a pomáhala jí Panna Maria. Pro nás křesťany je symbolem zázraků a boží přítomnosti mezi lidmi i navzdory násilí. Narodila se 15. ledna 1846 v městě Abelen v Galileji. Byla dítětem, které bylo velmi očekávané svými rodiči Marií a Jorgem Bauardy Chajin. Její matka přišla o 12 dětí, jež zemřeli v útlém věku. Bylo to v Betlémě, kde matka prosila v chrámu narození Panu Marii, aby se jí narodila dcera. Zázrak se naplnil a malá dcerka dostala jméno Miriam k poctě Matky Boží. Slavnosti předsedal biskup Řecko-Melchické katolické církve Josef Gilles Zerej. Kostel byl zaplněn věřícími, kteří na závěr mše svaté uctili ostatky blahoslavené sestry. Tento chrám je navštěvován velkým množstvím poutníků během celého roku. Karmelitánský klášter byl postaven na jednom pahorku v Betlémě, na místě, kde se podle blahoslavené sestry narodil král David a kde bylo místo vhodné pro založení Karmelu. V zemích Latinské Ameriky, například Brazílii, je s blahoslavenou sestrou spojována také velká úcta k Duchu svatému. Její dary jsou podle monsignora Zereje nezbytné i dnes pro cestu k svatosti. Pomáhají nám být svatými. Není to snadné a potřebujeme milost našeho Pána Ježíše Krista a dary Ducha svatého. Je to velká milost účastnit se svátku blahoslavené Miriam od Ježíše ukřižovaného. Podle karmelitánského kněze pátera Abdu, život malé Arabky je příkladem svatosti ve světě, který žízní po autentickém svědectví. Otec Abdu očekává blízké svatořečení malé sestry. Slavíme svátek Miriam Bauardy. Přeji si, aby již brzy byla další světicí naší církve. Byla karmelitánskou sestrou, žila tuto spiritualitu dokonalým způsobem. Má pro dnešní církev toto poselství. Připomíná nám, že je možné být svatými i dnes. Do školních lavic se 1. září vrátilo 30 000 studentů, kteří navštěvují izraelské křesťanské školy. Křesťanské instituty v Izraeli přijímají děti do všech stupňů škol, od jeslí po střední, bez ohledu na náboženskou příslušnost. Školní rok byl zahájen s jistými problémy, které se ještě zvýšily oproti loňskému školnímu roku. Podle Sdružení katolických škol nedává stát dostatečnou podporu těmto institucím. Důvodem je především jejich formální statut. Křesťanské školy izraelské ministerstvo školství pouze uznává, nemají však oficiální postavení. Do této naší kategorie spadají také jiné náboženské školy, židovské. Ty však mají plná práva, jsou financovány ze 100% nebo i více. My ale zvláště na úrovni základních škol dostáváme pouze 60 až 75% z celkové částky, kterou nárokujeme na výuku každého studenta. Dotace se zmenšují každým rokem. Školy se proto musí obracet se žádostí o pomoc stále ve větší míře na rodiny a zahraniční sponzory. Naším cílem a posláním jsou děti. Rodiny na tom nejsou dobře, zvláště v současné ekonomické situaci. Pomysleme jen na rodiny se 2, 3 nebo 4 dětmi a mají za ně platit školné. Jsou to pro ně velmi vysoké částky. Proč nemohou mít stejná práva ve vztahu ke státu, jako mají rodiče dětí v jiných školách? Reálná hodnota státní podpory, kterou dostáváme, je méně než 50%. Církev se nemůže rozvíjet, pokud k ní stát přistupuje s touto politikou. V budoucnu by mohlo dojít i k uzavření některých církevních škol. Křesťanské školy si stěžují na nedostatečné uznání jejich kulturního přínosu pro celou zemi. Na ministerstvu školství pracuje velmi málo křesťanů, takže například na dny křesťanských svátků jsou školám vypisovány a určovány zkoušky.
V našich školách studují křesťané, muslimové i drúzové. Církev tyto školy založila před 400 lety. Izrael nemá tolik státních škol, aby mohly sloužit arabským studentům. Naše církev je v Izraeli menšinou, tvoříme 2%. Pro uchování naší identity a křesťanské tradice ve svaté zemi musíme uchovat identitu i našich studentů pro budoucnost. Aby na tyto problémy obrátilo pozornost veřejnosti, uspořádalo Sdružení katolických škol tiskovou konferenci v pastoračním centru svatého Antonia v Nazaretu, které se zúčastnili zástupci různých křesťanských církví, ředitelé škol, učitelé i rodiče žáků. Pod hrozbou vyhlášení stávky na první den školy svolalo nakonec ministerstvo školství na příští týden zástupce katolických škol. Panuje tedy očekávání a všichni věří, že bude zahájen dialog. Chceme, aby se toto setkání, na které nás pozvali, opravdu uskutečnilo a přispělo k vyřešení našich problémů, zvláště s přihlédnutím k faktu, že naše školy v Izraeli patří k těm s nejlepší kvalitou. Svátek svatého Štěpána, krále a patrona Maďarska, jenž se slaví vždy na konci srpna v Budapešti, v letošním roce provázela přítomnost početné delegace a zástupců různých křesťanských komunit ze svaté země. Ty přinesly poselství pokoje. Mezi jinými zde byli Josef Žilzerej z řecko-melchické katolické církve, Mar Sverios Melky Murat ze syrské pravoslavné církve, Gregoár Pierre Melky ze syrsko-katolické církve, otec Abba Gebrevold Weltsamel Berhane z etiopské pravoslavné církve, arcidiakon Sobhi Makhoul z Maronické církve. Ti všichni byli hosty kardinála Petra Erda a františkánské provincie. Při této příležitosti zazněla eucharistická symfonie, skladba, kterou složil bratr Armando Pierucci, varhaník baziliky Santo Sepolcro a zakladatel institutu Magnificat v Jeruzalémě, což je konzervatoř, kterou spravují bratři františkáni z kustodie. Ve zcela zaplněné katedrále mocně zapůsobili na posluchače i odbornou veřejnost staré orientální tradice včleněné do hudební symfonie. Představitelé křesťanských komunit z Jeruzaléma pak vystoupili se svými tradičními zpěvy a přímluvami za mír a jednotu v této době napětí a obtíží na Blízkém východě. Pátr Benedek Dobšaj, provinciál františkánů v Budapešti, ve své úvodní promluvě připomněl tragédii války, jež se především dotýká východních církví. Hudba je univerzálním jazykem společenství a míru a tato harmonie zahrnuje celý svět. Nebylo to poprvé, co eucharistická symfonie očarovala publikum. Její první provedení bylo před 2 lety celosvětově přenášeno z místa, které je nejvíce vztaženo ke Kristovu lidství, z Getseman v Jeruzalémě. Z dalších míst, symbolů humanity a míru, kde kompozice Pátera Pierucciho zazněla, připomeňme Palác spojených národů v Ženevě, italský Milán s koncertem v Dómu a Materu, jeho italskou oblast s nejstaršími nálezy a doklady lidské přítomnosti na světě. Z Budapešti, města uprostřed Evropy, které zažilo rovněž mnohé krvavé konflikty v dějinách, zaznívá poselství míru a jednoty, jež nás vybízí, abychom zastavili temný zvuk zbraní a povznesli se v harmonii k nebi blíže k míru a jednotě.